Zdar všichni, zdraví, já jsem ten skuřet, vítejte zpátky u Long Dark, velký, tmavý. Velký, tmavý a dlouhý, děkujem. Dlouhý a tmavý, venku to fičí, ale teď jsme v závětří, takže dobrý. A... Zatím, ale teďka půjdeme nahoru. Teďka musíme někudy nahoru, no, snad zase nebude někde nějaký lano, protože lano minule nedopadlo dobře. Ne, protože mi nikdo nehodil střechky, tak to nedopadlo dobře. Já jsem slaboučkej, no, já jsem to neunes. Nevylez, teda spíš, jakože... Je to chcípáček. Jsem chcípáček trošku, no. A teď je právě otázka, jestli musím jako doprava nebo doleva tady, jakože za ten Broken Bridge. Já bych sem šel doleva. Já bych asi taky šel doleva, vzhledem k tomu, že jsem přišel zprava, tam byl jako zával, který možná se někudy dá obejít. Ale kdo ví. Ne. Kolik ti klesá čárek? Dvě. Já taky. No, taky nic. Jsem myslel, že víš co? Nejseš, že no. Jsem jako macho man. Že mám tolik vrstev. Kolik má cibule vrstev? Dobře, nejseš. Že mám vrstev jako cibule. Tak a už nejsme v závětří a jsme v pinči. Nejsme v závětří, no. Otázka je, jestli to tady někudy vylezem. Tady to jako nevypadá úplně, že bychom to někudy vylezli. Že ne? Tady to vypadá dost jako steep. Trošičku. Vypadá to jako Steve. Vypadá to jako, že tady tak tohle vypadá jako konec mapy, tak tím jsme si právě asi odpověděli na otázku. A co tamhle ten... Tamhle to? Myslím, že to ani se bude. Já nevím. Ale jako vypadá to, že to něco... Oj. Ne? Šupe to. Tak tam nejdem, tam nechcem. To zní jako smrt. OK, v tom případě se vrátíme zpátky. Ale jako, hele, tak jako tak to... Já jsem říkal, že máme jít doprava. Hele, tak jako tak to stálo za to, protože máme pušku. Ano. Kde seš ty špínu? Jo, tamhle. Tak v tom případě teda doleva a půjdeme někam... Půjdeme asi někam jakože nahoru, tam byl ten kostel. Ten v tom měsíci na nás kouká jelen? To je nějaký zvíře? Nevím. Máš velkou představivost a vidíš, jak ten, jak ta obloha skáče? Jo. To asi nemají. Slyším vlka. By the way. Myslíš, že si můžeme orientovat podle hvězd? Myslím si, že nevím. Ale vzhledem k tomu, že tady očividně nevím. Slyším hodně vlka, vole. Že tady nemají dynamickou oblohu, tak nevím, no. Jseš v tom komplexu? Jo. Jo. Can't feel my hands. Tak, no. Haha. Aha. Tak přejdem tady tudy, jde to? Ten blok je někde tady napravo, kámo. Asi. Každopádně kostel it is. Tady vylezem nahoru, mrknem se to. Jestli jsme něco nepřešli. Mrkneme se, jak máme zmrzlý kůlky. No, já už dost. Já taky. Já s nima můžu dělat taky to cinkání, vole. Jako se skleněnkama? Ano. Ok, tam možná něco je, ale možná taky nic není. Nevím. Možná tam něco je a možná taky není. To bylo tak, takový po Kolageovsku, no, ale... Ale v pohodě. Tamhle ten lighthouse. Ten byl fajn. To vypadá hezky, no. Tam to bylo moc dobrý. Ale vypadá jako, že je taky daleko ode všeho. No, jakože možná proto je to lighthouse, víš jak. Zajímavé. Viď. A tamhle je králík. A tamhle je ten kostel.
Nebo aspoň to vypadalo jako kostel. Možná je to jenom smrt. OK. A je tu závětří, takže jsem spokojený. No to je stejně jedno, když už jsme zmrzli na kostele. Je, ale aspoň nám nefičí na čičí, rozumíš? My už ani čičí nemáme, vole. Slyším vlka. Já ne. Hele. To vypadá jako kostel. Veď? Vidím králíka. Já taky. Já ho sejmu. Dej ho. Slyšel jsem něco. Tak nic. Ale snaha byla. Ty to sejmul? Ne. Ale nic, jdeme dovnitř. Začíná se hodně. Jako, že to má jakoby trošku otevřenou jako budovu, vole. Vidím to, no. Není to úplně teplo. Ale tady je barel na rozdělání. Rifle ammunition máš vedle nohy mimochodem. Ty, to už mám přebraný. Ale... Tak... Je kostel, ty vole. Ne, je to kostel. A stojí za dvě prdele. Já jdu rozdělat oheň. To tady čumíš do ty brožury, ty vole. Koukám. Tam jo, dává to smysl. Když jsme spadali tím letadlem, vole, tak nám dali brožuru, vole, o tom, vole, o Kanadě, vole, a hodně štěstí. My jsme v tom Desolation Point. A před námi je teda Crumbling Highway, která je opravdu crumbled, takže ji budeme muset někdy obejít. Pak je Coastal Highway. Kam se chceme dostat? Ok, takže my jsme úplně v piči. No nejlépe asi do Pleasant Valley, ne? Tam myslím, že... Tam by mohlo být hezky, no. Tam by mohlo být Pleasant. Tam je myslím velice Pleasant, kámo. Tam je Pleasant, no. Tam je vesnice. Ale mám 8 minut until boiled, ale nevím, jestli odsaď chceme jít, ty vole, když je venku takhle. No, jestli, to úplně nevím, jestli chceme. Jestli si třeba na hodinku nedát do očka. To bychom asi mohli, no. Trošku to tady přečkat. No a výjít ven, to je sebevražda, budeme muset asi tady počkat. Snad neskončíme jako tenhle dů... Kámo, on měl pod nohama nůž a vedle sebe revolver. Jo, kdo tady pohledává pořádně, víš, ty vole. Kámo. Mám 20 nábojů. A tahle ta lékarnička, co jsi pohledal? Ne. Já jsem byl zmrzlej, já jsem šel nejdřív. Ty byl tupej, vole. Hele. Problém. Jak to vyndel pomalu spod z těch zad. Ale už to vypadá, že se to uklidňuje. Vypadá to tak. Jsme nebezpečný, kámo. Jsme ozbrojený. Dobrý. Kámo, možná ještě něco zobnu. OK, tak jo, tak jdem. Mám úpasu. No asi tady někudy doleva, podle mě, anebo... Jo. Jinak máš, ano, máš úpasu, pochaďku. To je dost zůstý. To se mi líbí. A můžu interaktovat, jakoby, s tebou. Kouči, stůj. Jo, ty mě můžeš prohlédat. Tady jsou ty houby, jestli je chceme... Já si můžu od tebe půjčit revolver, třeba i. Jako, že přímo, jakoby, reaguje na ty věci, co máš na sobě naháklý. Fakt? Jo. Já se sbírám ty houby. Když tam máš třeba lékárničku na sobě, tak já si z toho můžu něco vzít. To je hustý. Hele, na to, že je to multiplayer mod, jakože to není jako ano. Aktivně vydaný od toho vydavatele, tak je to docela vychytaný, ty jo. Ale tady je nějaká, tady by to mohl nachtel někam, tady je nějaká opuštěný doly. Cesty bychom se mohli dostat, kámo. Jo, to dává docela smysl. Potem ty pico. Hele, tady jsem byl totiž, tamhle dole jsem byl. Nemel a potem. Scrap metal tady asi nechcem. Jdeme dovnitř. Skrypy koko. Skrypy koko.
Skrépík, oko. OK. Tady je zával. Ale je tu reclaimed wood, tak to beru. Vezmu i coal. A jde coal taky po cestě, jestli to přidává hodinu do ohně, což není vůbec špatný. Já vím, ale já mám... Jo, počkej, okay, tak já si možná vyhodím nějaký dřevo. Já jedno vyhodím, protože... Protože už jsem zase... Už jsem zase špatný. Jsem špatný celou dobu. Dobrý. To mám jen tak tak. Já jsem to jako o kilo zatížený. Tak jestli nemáš risk of sprained ankle, tak je to asi v pohodě. Asi mám, ale já to neřeším, jsem malá pička. OK. Povíme si. Až mě potáhneš, vole. Hele, Rifle Cartridge je tady v té bedince. Newspaper asi nepotřebujeme, scrap metal, už tak víme, že tu je. Ha, jo, pěkně, vede to tady dál. Snad to nebude zavalený, tyjo, ale tak jako není tu zima nic, tak a tamhle vidím světlo denní, tak a to už je, dobrý. Co tady svítí? Asi nám. Hele, fléra. Já mám dvě. Tady je to ještě uhlí, vole, jak nasráno. Jo no, tak je to důl. Já mám flér taky jak nasráno, ale vidím tady. Fléry se budou vidět. Jako, nějakou jakoby námořnickou, že asi bude hozit i pod vodou, nebo ne? Aha, OK. Tak, otázka, kde jsme? Doufám, že jsme za tím závalem. Myslíš, že se to napíše někde? Podle mě, když objevíme nějakou oblast, tak jo. A tamhle je most nějaký rozbitý. To znamená nějaká základna, nebo co to je? Máme fajn... Au. Počkej, rozbitý most, vole. Tady nějaký, není to ten warehouse, kde jsme byli, vole? Je to nebo ono. Jsme to jenom... Tamhle. Já, vole. Počkej, tak tady rovnou můžeme vzít auto, my jsme šli zpátky, jsme došli. Píči, tak to je zkrátka jako jenom... Jsi retardovaný, vole. Já? Jo, ty. OK. Já to beru jenom, protože tě mám rád. Prdky. OK, tak tím projdem zase zpátky, no. Tak to zase není tak. Jo, ale tam bylo teplo. Dobré. No, tak to bylo zábavný. No, já už tolik nefouká, no. Aspoň, že tak. No ale nevím, kudy to obejdem, kámo. Protože tam, tady tudy je ten zátaras. A to se bude určitě tam projít někudy. To je tady doleva. Tamhle vidím možná nějakou peseč. A jako zátaras, nebo že zátaras, taky se projít, jenom se k němu nešel. Ne, zával tam je. Dost blízko. Zával tam je. A šel se k němu dost blízko? Byl jsi úplně u něj? Nebo tady to ještě vede doprava nahoru, no. Nebyl jsi úplně u něj, viď? Tady to vede doprava nahoru. Byl jsem úplně u něj, když jsem se tam objevil. Kecáš. Já ti z nějakého důvodu nemůžu uvěřit. No v řadě, ale jak myslíš? Já si myslím, že kecáš. Jo, kecám. Jako poslední, kdy jsme šli na výhlídku, vole. Hele. Vole. Tady doleva. Čekuj, to je přesně ono, tudy chceme. No. Aspoň není bouřka, no, vole, ale... Já si nějakou výhlídku, ty vole. Jo, tady jsem vlastně byl. No aha. Tady jsem tě hledal, a původně píči, vole, úplně. Co se stalo, vole, viděl jsi to do prdele? Ne. Bylo nic a ne, no je mlha a sněží? Ne, mám tak, jak jsme měli předtím. Jo, já ne, vole, ne, no, vole, padla mlha a začal sněžit. Ale jakoby instantně. Fakt? Já mám tak, jak jsme měli jo. Předtím? Zajímavý.
A vzhledem k tomu, že mi ubíhá teplota jako třema těma, tak bych řekl, že asi tvoje teplota je správnější. Se to asi trošku vyklidnilo, ale furt jako sněží tak pomalu. Tak to máme každý jiný počasí, zajímavý. Hele, tady je další Jo. důl. Koukám. A co máme Počkej, to je tady? číslo 4. Co máme tady? To bude asi výhled na ten tvůj závod. Jo, tady je ten zával, no tak to budeme muset projít tím dolem. Vypadá to jako závod. Vážně. A šup do dolu. Ale máš tady dole. Nábor. A jo, jeden. Ale lepší než žádný. Jo, tak rozhodně. To má jako vřiti. Má jako pečení. Blik, blik, cvak a jedem. Tady je dvojitý teplo, kámo. To je to fajn. Se mi to líbí. Já A mám je. jenom jedno, ty A máš asi je. víc vrstev na sebe. Ale něco to je. Toolbox. Já už jeden mám. On váží půl kila, tak si mi to nechce brát. Já nemám, ale jsem přetížený, takže. Jsem Já ho taky nechci vezmu, dát. vole. Kolik jsem přetížený? Oh. Hoho. No. On to ubývá, jak ti ubývají síly, viď? Takže když Tak nejsi počkej, nakopaný ty nebo knížky jsou... Dobrý. nejsi špel, tak. Dobrý. Ty knížky jsou těžký. Váží 2,1 kg, ty jo. Fakt. Mhm. Vyčívá, tak já vyhodím na kuchničku. Půl kilo váží, ne, já jsem měl si stýt do Kam mám pichle, asi ale. nějaký super těžký. A nebo ten tvůj chcípáček, ty vole, nebude se ani knihu, vole, tak si myslíš, že váží 2 kila. Ale klíde, kamaráde, jo. Je to dost možný. Ale, platidlo, já už ho jedno mám. Já bych, jo, to já si vezmu. Není moc dobrým stavu teda, ale v pohodě. O to se ne, vole. Dobrý. Ha. Tolerant, chceš playroom? Asi klidně vezmu, no. Je tam v tý. Takže zase na druhou stranu. Mám dvě, máme ty lucerny, asi není potřeba. To jestli to bude zavalený jako totál, a ne, to asi vypadá jako jediná cesta z toho. Já dobrý, z toho závalu. A tady je všechno zavalený, kam? Kam? Tohle nevypadá úplně bezpečně. Teď by to za mnou spadlo, ne? A rozmázlo by tě to. Co? To by byl můj teenage sen normálně. Můj teenage jako zajímavý je, když sen. Jakoby se klečíš a jedeš, vole, tak prostě jede, vole. No jo. A dokonce i hlavou projdeš šutry. On se toho nebojí, ten dude. Vůbec. Koul, tady je koulu jak na to. Ej, jako na brdán. Ohohoho, fishing tackle. Bunda. A nový gaťky. Ty vole. Já mám novou bundu, ty vole. Ver. Vole. Nice. Chceš boty? Ale koukej, tady mám boty, vole. Se ale jsou potřebuji boty. Jak ty moje. Tady je wool shirt, kdyby si chtěl. Se podívám, já mám nějaký pracovní boty. Co jsem našel. Já asi ne. Já jsem tahal dvoje boty dokonce. Set. Je bagl. Beru, beru. Já to je rozeberu, jenom roztrhám ještě to oblečení. To, co je potřeba tady nechávat, když to bude čo odstrhat. Pravda. Zpracovat.
Můžem? Můžem. Wow. Crumbling Highway, Old Island Connector. Takže jsme tam, kde jsme chtěli být. Co to tamhle, tamhle nějaká rozpadlá chajda? Tak jo, super, jsme v dalším regionu. Jej. Abychom si možná stanovit nějaký cíl, jako abychom měli cíl cesty. Tvoje máma. No, nebo tak? No, tě je kulébr, kámo. A? Jdu po tomu Ježkovi. OK, have fun. Jo, trefil jsem ho. Šutrem? Jo, držím ho. Tvo, utrž jsem mu hlavu. Do prdele. Nebo jako, že jsem utrhl vás. Jsi hroznej dobytek. Tak ho seber aspoň. Ale? Ne. Can't pick to... this up. Ha? Tady je, vole. Můžeš ho kuchat? No tady ne. Tak tady je zima, vole. Nejdřív najdem nějakej... Nejdřív něco najdem. Kde se ubydlíme? Kde se ubydlíme? Tady to zatím nevypadá moc dobře. Blk, kámo? Pěkná kosta, ty vole. Nevidím, neslyším. Neslyšíš? Ne. Ale jsem ready. Road collapse, ty vole, tak tamhle je, vole. To prdele, slyším ho. Štěká. Už běží, vole. Už běží, vole. Obíhá to někudy. Obíhá, nebo běží přímo? Nevím, podle mě. Tamhle. To vole, má to špína, viděl jsi to? Jo, jsi taky vystřelil nebo ne? Ne, já jsem právě čekal, jestli ty vystřelíš nebo já budu. Aby jsme zbytečně nestřelili dvakrát. Dobře si udělal, co s ním? Asi, já nevím, ty ho hladíš teďka, tak já nevím, co děláš. 20 minut, abych z něj vyříz ty střeva. 20 minut ho tady hladí, ty vole. Tak já nevím, jestli z něj chceme vyřezat. Nevím, udělal se hezky mezi tím, rozsvítilo se světlo. Ale... Nebo hele, počkej, tak tam... Fuká, ty vole, fuká. Tak tady hele, tak tady uděláme oheň. To bude asi nejlepší. A já ho tady mezi tím rosto. Odpuchej, no. Hele, dáme tam pít z toho králíka. Ne, nemůžu, jo, já bych ho musel nejdřív vykuchat. To dává smysl. OK, tak vezmu z něj maso, kůži, no asi všechno, že jo. Hodina 22. Máme času, vole. A je to, vole. A má to. Water. Cook. Tak já udělám maso? Udělám maso? I'm not sure I can carry much more. Eat. Lase žeru. Wow, to přidává hodně MRI. Přidalo skoro všechno. 14 mi byla. Ale hodina 5, ty vole, co to maso bude dělat. No to se tukom počkáme na to. Asi pohodě, no. Já můžu pass time until ready. OK. Tak mám. Tak? Mhm. Tady mám, já ještě čekám 5 minut, vole, na jídlo, vole, od začátku. No ono, když na to klikneš, tak pak můžeš zmáčknout space. Jo, vidím to. Což je fajn. To je dobré.
To hodina je celkem 12. rychle. Kuk. Tak já udělám další ty masa. Hodina 8, hodina 9 a tohle mám na hodinu 10, tak já tam ještě přihodím. Hodina 39. Pass time until ready. Take. Take. OK. A mám 42 minut na ohni. Ještě tak možná rozkuchám toho králíka. Pojď do něj, neboj se toho. Too much stuff to carry. Ještě mám to, ještě mám tady jedno maso. Ještě mám jedno maso. A to bude teda hodina 9 a ten králík je na... Kde já ho mám? Kde ho mám? A nemůžu najít, kámo. Ten králíka? Nevidím ho. Jak ho nemůžu najít? Jako v inventáři ho nevím. A nemůžu se ti třeba zkazit? O, takhle rychle? Já nevím. Nevidím ho tady. Nevím no. Není tady. Králík mi utek. Vole. Přesně tak. Mu teče králík, bo to je ne. Dement. Tak co tady se hladíš, ty vole, něco si děláš u toho hýnku, ale to nebylo to úplně dobře. Zašívám si bundu. Zašívám si bundu, ty vole. Jak se zašíváš bundu, ty vole, ty děláš nějaký brasárny. Ještě 22 minut do toho masa, tak já se napiju. Pásnu čas. Tak jo. Můžem. Nebo počkej, já jsem přetížený, ty vole, hrozně. Nevím, vole. Nevím. Nevím. On neví, ne. To je blbec. Nevidím to, ne. Ještě něco málo potřebuji vyhodit. Ještě tady mám jedno maso. OK, můžem? Můžem, já jsem tady. Tak jo. Já mám teda spánek na čtvrtce. já jsem v půlce. No, já jsem hodně pásoval ten čas, no. Půjdeme čeknout tamhle tu chajdu? A ta se rozpadla, tam je asi kulový. Ale... I takhle se to dá pojmout. To je desperados, vole, to umí divy. Hele, jeskyně. Vidím. Jelen. Jelen, ten bude asi hotovej. Frozen, a je revič, to ještě no. Blgo se žral. Bude počkat, to je otevřená jeskyně, to je tu. Maťužek. Field dressing no, your je. Skill. Ne? A tady jsou dřeva, cedarwood. Jo, ty vidím, ale baťužek nevidím. No, to je všechno, co to je.
Kolik máme času? No, to ještě je dobrý. Bereme ty dřeva nebo ne? Ty vole, já jsem přetížený. Já taky, no. A je dobrý, zvládne bez dřev. Máme uhlí, vole. Máme uhlí. Ale myslím, že s uhlím nemůžeš rozdělávat oheň. A tak já máš styk myslím, ale a... Já taky myslím, dává to smysl, viď, ale... Teď je otázka, jestli jí tady tou tundrou dal. Já myslím, že asi po cestě ne. Asi jo, no. Se radši jo. Tam něco možná vidím, no, to je jedno. Cesta je cesta. Cesta je cíl, vole. Cesta je cíl. Nebo cíl je cesta. Hmm. Hmm, jenže tady fičí, kámo. Nezáleží na to, kam tě cesta zavedá. Ale jaký... Jak kurva, jak se říká, vole. Nevím, kámo, kudy ale... Kudy tě vezme, vole, nebo já. Ale víc. Zní to jako největší moudro. Víc. Já se tady jenom mrknu, co je tady, kromě moře tedy. Nic. Ale určitě si vedeme líp než v první sérii. Jo, to určitě jo, no. A tady auto. A jo. Dům další, vyhořelej dům, schořelej. Jo, tak to auto jsem viděl tam z tohoto, to jsme mohli vzít tím průchodem, ale v pohodě. Abandon her is home. To není jeden dům, kámo. To je celá osada. Ale to vlastně nějaký příběh, no. Co se píše v notu? Že nějaký dostali zmrzli a... A do pytle. Takže je teplý. Co je? Slyšel jsem, tamhle je vlk. Vlk? Jo, přede mnou. Možná dva. Kde se ty, vole? Víš ho? Vidím ho. Sypni ty špíno. Dostal jsem ho? Ne. No, i když. Asi jo. Jako ne, že bychom ho potřebovali nutně, ale... Ale jakoby střev nikde není, jakoby... Dostatek. To jo, ale tady ho můžeme stopovat. Ty vole, jsem se lek tamhle. Yep. OK. Tak mám mohu vykuchat střeva? Jo, jenom a ještě je tu hide teda. Ne, ale to trvá nejdýl asi. To ne, to nechceš asi. To je asi na nějaký ten crafting, že jo, toho. A nějakýho toho oblečení. To líbí se mi, že když přebíjíš, tak vyndá jeden náboj, který vystřel. A nandá tam. Dobrý. Že nevysype celý zásobník. Nebo zásobník, bubínek spíš tady. Bubíneček. To je tady tu, to fičí jako šílený, kámo. Fičí tak svině, no. Už to ani neřeším, že jsem přetížený. Jej, dole. Musíme najít nějakou baseku nebo něco, aspoň nějaký base of operation. Tam dát vysoušet ty... Ty kůže a ty... kůže a střeba. No. Wow. Taky nevypadá jako úplně regulární cesta. To ne. Ale tak... Dřevo. Tak poslajdujem pod tím, libově. To jo. Slajdujem, ty vole. Těžký sliding. Tady zjistíme, že to bude zablokovaný ta cesta, vole. No, to by bylo blbý, no. Jako podle toho, co se tady mohlo stát? Nějaký... Ale. Tsunami asi těžko, ty vole, ale vypadá to jako tsunami, vole. Polámaný takovýhle obrovský stromy, ty vole, spadlý, oni to píšou mimochodem v popisku hry, ale já jsem na to zapomněl. Nějaký
elektromagnetický šok nebo něco takového, nějaký shockwave. Nevím, to bych kecal. Tohle jste udělal jako se strmama, jo, s těma velkýma, vole. Leaf crumbling highway. OK. It's good for me, kámo. Good with me, tohleto. Tady kromě toho, že jsme si tu zastříleli, tak... No. Coastal Highway. Výborně, jsme si pomohli. Počkej, podle mapy to je... A jo, to už je tohle někde aspoň... Je to tam, kam chceme pomalu posebstat, ne? Asi jo, vypadá to, že kvalitka. Tady... Mrzne mi v prdel, ale chtěl by to nějaký barák. No, to by tak. Tak co je tady? Rukavice. Nechci. Takový ty driving, víš. Mm-hmm. Okej, okay. Vzadu nic nebylo? Ne. Jak trčíš krz to auto, to je vtipný. Okej. Okay. Ale tady nic není. Tamhle je jelen, no. Jelena zrovna nepotřebujem. Jelene. Tohle, před náma jsou jelena. Zase vlci, jsem slyšel teď, jak tam bijou. No, začínám, jsem zmrzlej a začínám být unavený, to je výborná kombinace. To je moc hezké. Třebujeme ale tamhle na tom ledu je budka. To bude nějaká ta rybářská, ale ne, asi. To asi jo. Ale tak můžeme tam lovit ryby a máme tam, podle mě tak bude i jako oheň. Hele, já bych ještě možná se, tamhle je elektrický vedení. Já bych sem jako nešel jako by přes to jezero nebo přes to tam bude si na zimu. Tady je elektrický vedení, tak to vypadá... Že se někam dostávám. A tam lidí tady ptáci, tam bude mrtvola. Mhm. Což by asi taky možná stálo za ček. Já mám u sebe asi nějaký dvě nebo tři takový ty skill knížky. Oho. Který si můžeš přečíst, ono to myslím trvá 5 hodin, než se to naučíš. Ale tak jako když potřebuješ pásnout čas, tak proč ne? Hele, budka. Hajda. Hajda. Ideál. Tamhle jsou ještě nějaký taky a je tam vlk, ty vole. Máme to, vole. Já vím, máme no, zbraně, ale nebojíme se. Docházej. Jo, ale tady je mrtvý jelen. Sežranej. Je ale myslíš, že jsou ty brány kvůli tomu jelenu? Ale asi jo, viď. Asi jo. Hej. Jo, počkej. Hej. Ty vole, máme. Myslím, že jsi srpil už mě, ty vole. A trefil nebo ne? Ne. Počkej, sbíráš ty šasí? Ne. Já jsem to sebral teda. Já jsem to taky zapomínám sbírat do toho revolveru. Tak mám ho vykuchat? Kuchej. Jakože tu ale asi zmrznou, vole. Aha, tak počkej, tak si můžeme ohřát, ale aby on nezmrznul. No právě. 20 minut to ještě zvládnu. A pak potřebuju spát ještě, tak. Máme tu když tak maso, ono jak když to zmrzne, tak to nevadí, ne? Tak to můžeš vedle toho možná dát oheň a ono se to rozehřeje. Asi. Řekni mi, že je vevnitř nějaký stov, který můžem použít. To nevím, ale je to teplo. Zaplať pambu za ty dary, kámo. Je to stov, je to můj oven, není tady stov. Yes. No, ne, je právě. Pojďte ne. To je není. Takové, to není, no, je tady takový ten normální na hovno. Nějakej se nedá použít. Joha, tak to je blbý, no. Hlavně, že je tu teplo. Tak se tady aspoň můžeme vyspat. To nás taky trošku zahřeje v posteli, když budeme spát spolu výšek. Přesně vím, co myslíš. Myslíš, že tady bude, že tady bude vždycky jako teplo? Nebo jako když třeba přitvrdí, tak to tady může, vole, být zlý. Nám tady bude vždycky. Cooking pot.
Je škoda, že nesu asi tak o 500 tisíc kilo víc, než můžu. Jo, dobře. Ale rozhodně vezmu. Tohle, teď se mi zlomějí nohy, ne? Si přijdu jak ve Stranded Deep. Nebo Dead Stranding vlastně, ne Stranded Deep. Ej, náhra. Dead Stranding. Co jsem to vůbec sebral? Vypadalo jako nějaký maso? Sebral nějaký termoprádlo. Co to je, vole? Fresh Lake Whitefish cooked. Cooked. OK. Papám. Doufám, že se mi stane udělat blbě. OK. Ale takový hezký baráček to je. Co tam trháš zase? Ale jenom nějaký to ručníky. OK, to je všechno. Vypadá to, že je to všechno. A, tak si šupneme do postýlky. Co? OK, tak jo. Tohle bude všechno z dnešního dílu. Doufám, že se vám to líbilo. A jestli chcete sledovat dál naše dobrodružství zamrzlou tundrou kanadskou, tak přijďte do dalšího dílu. Dejte vědět, dejte like, dejte odběr. Jako vždycky prostě. A... Máte to, vole. Hlavně nám pište něco, vole, aby jsme se trošku pobavili. Jo, něco nám napište, ať víme, že nás sledujete a že se vám to líbí. Tak jo, tak se mějte fanfárově a... Čus. Fanfárově, ty vole, ty demente. A čus. Čus.